Já vůbec nevím, jak se mám tvářit, až dneska přijdu na návštěvu. Jak? Normálně. První operace je sranda. Jo. Hlavně ze sebe nedělej žádný ordinu. Oni by ti to nevěřili a mohl by si špatně dopadnout. Říkám ti to první, ty se to od ředitele dozvíš až zítra. Marie, neděs mě. Podala jsem demisi. Cože? Ředitel ji přijal, i když mě původně chtěl vyhodit. Ale zeptal se mě, jestli za sebe náhodou nemám náhradu. Navrhla jsem tebe. Doporučila mě do téhle funkce a já ji mám z titulu ty funkce vyhodit ze školy. A navíc to je moje kamarádka. Paní profesorko, vy jste nebyla uvedena do funkce kamarádky, ale do funkce zástupce ředitele školy. Děkuji vám. Všechno dopadlo dobře. Tak o co teda jde? Že budeš muset odejít ze školy. Proč bych měla odejít, když s tím nikdo nesouhlasí? Protože si podáš žádost a odejdeš sama. Měla bys s ní promluvit. Co pak s ní nemluvím? Jako máma. S dcerou. Trápí se. Nejí, neučí se. Ale babičko, ta už mě dávno nepotřebuje. To není žádná malá holka. Myslíš? Ježiši, pane doktore, já se strašně omlouvám, ale já jsem musela strašně tvrdě usnout, protože jsem neslyšela ani budíka. No. A pak ještě... Slečno, podívejte, je 9:30. A vy bydlíte jenom na druhém konci města. No právě. Vy si myslíte, že v tomhle zaparákově seženete taxíka? A jestli se můžu zeptat, kam se budete stěhovat? No, jsem do Vily. Já jsem vám to ještě neřekl? Ne. No, jsem do Vily, kam jinam? Ano, tak pochopitelně kam jinam. A kde budete mít ordinaci? Taky tady. Adame, Adame, tobě něco je. Co by mi bylo? Tam. Adame, co je vám? Sestro. Bylo mě dobře. Co tu ještě děláte? Je dávno po návštěvách, běžte domů. Mami! Stavili jsme to v 1.80. a mysleli jsme si, že to bude procedura. Znáte to, no. Sotva jsme na to dali střechu, tak odešla s manželem do Rakouska. Teď žiju v Kanadě. Přijedou za náma tak jednou za rok a co my s tím? Už nedokážeme schrabat ani zahrádku, viď, maminko. Čím dřív se toho zbavíme, tím líp. No, tak. A kdybyste se chtěli stěhovat? Já třeba zítra. Teda... Nejpozději o prázdnina. No to je pro nás přímo ideální, Přemo. No, neříkejte hop. Ještě jste to neviděli uvnitř. Nahoře jsou dvě místnosti a WC a dole 3+1 příslušenství. Tak prosím, račte. No, děkujeme. Podívejte se. Hezky na to. Jak to vypadá. Račte, prosím. Neměli bychom se soud? Ne, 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 určitě my se zouváme. Ne, u nás se nezouvá. Tady je vchod do bytu a tady... Ty schody vedou kam? Do těch dvou pokojů. Aha. Takže ty jsou úplně samostatné? Jo, jo, jo. Tam se podíváme později. Tak, prosím, začte. Čekárna. No.
a ordinace. To víte, není to ještě všechno tak kompletně dozařízený, no, že no, taky pro koho. Tím líp, paní Halánková, to je pro ordinaci nejlepší, hlavně, že je tady voda a odpad. A jak to pro ordinaci? To je obývací pokoj s kuchyní a proto je tam ten dřez. Zapomněla, že jste zubař. Je, promiňte, to víte, stará bába. Já už v 81. dělal ordinace na míru. Tak prosím, poslušte si. Děkuju, děkuju, to stačí. Paní Králová, vemte si. Děkujeme. Prosím. Tak, pane Halánku, kolik? No, my na tom nechceme vydělat, sami vidíte, jak to vypadá. Všechny místnosti jsou suchý, veliký. Je tady klid, slušná zahrádka. My na tom opravdu nechceme vydělat. My už chceme jenom svý pohodlí, že jo, mamínko. Tak. No a taky blíž do města, že? Protože no, když v zimě napadne víc sněhu, tak já se nedostanu ani na zastávku městské dopravy. Dáte nám váš byt a 500 tisíc. Tak. No, nechceme to všechno. Ne, já vím, že peníze nerostou na stromě. No ale... Že 300 na ruku, že maminku? Ano. A ostatní ve splátkách. Ovšem víc už couvnout nemůžeme. Naopak, to je výborný. My to bereme a můžeme se rovnou dohodnout, kdy se píšeme smlouvu a objednat se u notáře. No, jestli vám to nevadí, tak já to zařídím u notáře Kubra. On je to totiž můj kamarád, teda spíš známý, že? Toho znám. My jsme totiž spolu už o něčem jednali. Zdá se ti podezřelý, že tak moc spěchají. Pane doktore, volal mi syn, tak to stěhování plánuju na konec července. Dobře, v pořádku. No, ale mezi tím ještě přijede, takže pak byste si mohli spolu dohodnout ty věci. Já vím, vy se na mě pořád zlobíte, viďte? Ne, už ne. Kupuju vilku v zahradní čtvrti, takže tam bude i ordinace. Vážně? No tak to mám radost, to se mi ulevilo. Tak si snad třeba i polepšíte. No, i takhle se to dá říct. Promiňte, já spěchám. Takže s tím červencem budu počítat, ano? Jak to, že je prázdná čekárna? Promiňte, že ruším. Ptal jsem se, jak to, že je prázdná čekárna. No, říkal jste, abych na dnešek dopoledne neobjednávala, tak jsem neobjednávala. Říkal jsem mezi 9:00 a 10:00, že budu hodinu pryč. Podívejte, sestři, vy už jste se jakž takž naučila chodit do práce, no, bych si toho nevážil. Ale já už mám takovou protivnou vlastnost, že chci od sestry trochu víc. Jako co? Jako pracovně, myslím. No, zlobte se, ale za tyhle peníze. Prosím. No, já nevím, ale asi vám dám výpověď. Já tyhle peníze totiž dostanu všude. No, to je zrovna věc, o který jsem s váma chtěl mluvit. Po 6 měsících jsem konečně sehnal novou ordinaci, tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli jste opravdu, ale opravdu přesvědčená, že byste tam se mnou chtěla jít. Tak jak to myslíte? Že bych vás tam totiž strašně nerad tahal násilím. 500 000 a jenom 300 na ruku. A je nějaký levný. To bude mít nejspíš záchod na dvorečku. No vůbec ne. Tím za to dáváme náhradou 3pokojový byt. To máš dneska 400 000, nejmíň. No, hned seš na milionu.
A v 81. ho postavili tak za 250 tisíc za víc, ne? Takže je to úplně normální. No jak se do něčeho zamícháme my, tak je to vždycky úplně nenormální. Toho už jsem si tedy všimla. Trochu napravo tam napodej. Moment. Napravo. Já to vidím, tak nechci si to prohodit, že by si ty věšila, já bych radil. Napravo. No, šet. No. Prostě jsme padli na slušný lidi, no. Když padneš na slušný lidi, tak je to hnedka podezřelý dneska, bohužel. Slovesný rod vyjadřuje, jaký je vztah mezi průvodcem, případně i cílem děje na straně jedné a předmětem věty na straně druhé. Simono, máme vilku. Fakt? Je nádherná. No, mě už to vlastně nezajímá. Já propadnu u maturity a hned se vdám. Mám svatý týden, tak mi dejte svatý pokoj. No to jenom se opovaž. Co? Vdát se. A propadnout může, jo? No ty jsi dobrý teda. No Mařenko, on má pravdu. Když propadne, tak si zkazí prázdniny. A když se vzdá, tak si těch prázdnin zkazí víc. Když to znám. Slouží tedy potřeba jedné stavby. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. Děkuji. Pardon, s dovolením. Děkuji. Prosím. Děkuji. Sucho. Teda... suché jaro. A zima, že jo? Dost zima. Naschledanou. No, naschledanou, paní králo. Já to vážně neudělám. Já propadnu. Prosím tě, co bys propadávala? Podívej se na sebe, jak ti to sluší. To chce pár stehů a je to. Umíš hezky šít, nebude no. Pršet. Co je to za logiku? Slíkni to. No to je stejná logika, jako co bys propadávala? Podívej, jak ti to sluší. No, vidíš. Dokud ti to takhle myslí, tak to s tebou ještě není tak zlý. Babi, že já mám opravdu hezký mladý tělo. No není takový tělo pro novinářku zbytečný plýtvání krásou. Prosím tě, přestaň blbnout a svlíkni to. Kdybych se svlíkala v nějakým nočním klubu, tak jsme mohli mít vilu dávno. Předseda maturitní komise je slušnej a hodnej člověk. Nemáš se čeho bát, stačí, když budu mít strach já. Rozhodně tě nebude klást žádný záludný otázky. Poslechni. Víš, že v tom spodním prádle vypadáš moc dobře? Vidíš? Já jsem ti to říkala. Takže konec, dost, konec učení. Ať jsem blbá. Hlavně, že vím, jak se dokážu uživit, ne? Adame. Budeš mi držet palce? To víš, že jo. Všechny čtyři. Proč je všechno tak nespravedlivý? Co? No, že je dneska tak krásně, že zítra propadnu u maturity, že se nic nestane. Co pak ty jsi ještě nevšim, jak přírodě strašně málo záleží na lidech? A na mě taky. Adame, není ti zima, nechceš deku? Prosím tě, zima, ty jsi se zbláznila, teď je vedro. Vedro, vedro a nastydneš se raz, dva. Naspěno. Víš, to dělá příroda lidem na schvál, protože jim zase nezáleží na ní. A proč za to všechno trestají mě, ach jo? Neboj se, budu sedět na telefonu a budu ti držet všechny čtyři palce. Máma to říkala vždycky dobře. Uč se, uč se, uč se. Nebo to neříkala máma? Já nevím. Pan Dříha. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, vyberte si otázku.
22. Za A. Současná poezie v české literatuře. Za B. Všestranný jazykový rozbor textu. Prosím. Jo, děkuju. Slečna Králová je připravená? Ano. Prosím. Děkuju. Nejprve přečtěte otázku. Za A. Josef Kajetán Tyl, jeho doba, význam, nejdůležitější díla a jejich charakteristika. Za B. Hlavní zásady české spisovné výslovnosti, příklady. Tak, prosím, první část otázky. Josef Kajetán Tyl se narodil roku 1808 a zemřel roku 1856. I když je znám jako novinář a spisovatel, jeho největší zásluhou je, že vytvořil tradici českého národního dramatu. Mezi jeho nejznámější dramata patří Jsi spal, nebo ti něco je? Proč? To bude asi tím telefonem. Tak poslouchej, už mám za sebou češtinu za jedna a biologii za dvě. Tak mě ještě nevylili. Vždyť jsem ti to říkal. A držíš? Držím. Tak teď se snaž, protože mě čeká chemie a já znám akorát vzorec vody a kuchyňský soli. To úplně stačí. Možná, že by to stačilo, já nevím, kde je kerej. Tak čau, já už musím letět. A až zase něco udělám, tak ti zavolám, jo? Tak ahoj. Miluju tě. No a ty nic? Já tebe taky. Čau. Ahoj. No halo, tak co? Halo. Halo. To jsem já, volala už. Ale nezavolá, Marie taky ne. Až zavolá, taky vynadám, já už jsem dvakrát vygruntovala a pořád nic. Výborně, Rajzová. Mně to stačí, můžete to smazat. Ano, dobře. Pí lomeno 4 plus K krát pí. A to je správný výsledek. Potrhneme ho. To je zajímavé. Přesně v těchto místech studenti obyčejně dělají chybu. Vy jste ji neudělala. To mě těší. My jsme měli výbornou profesorku matematiky. To zcela určitě. Dobrý den, tady Simona. Můžete mi dát Adama k telefonu? Adam usnul, Simonko, a spí dost tvrdě. Ani telefon ho nezbudil. Tak já ještě zavolám. A jak jsi na tom? Jde to. Ještě mi zbývá angličtina. Tak já mu to všechno vyřídím a držím ti palce. Děkuju, nashledanou. Tak ahoj. Zrádce, hodně si spí.
Adame, co je ti? Adame, slyšíš mě? Adame! Když tak pro mě skoč, já si zkusím ještě zavolat. Nešel, on se nezblázní, za chvíli to začne. To bych stihla. To nestihne. Tak panstvo, jdeme na to. Pánové si upraví kravaty, dámy naladí úsměvy, za chvíli budete rozmělí. Račte. V prázdninách neuvidím. Nechtěl bych zažít, jak se z toho svýho sportovce zblázní. Malej míček, velký problémy. Co je? Odvezli ho do nemocnice. Asi před 2 hodinami. Jano, proč? Řekni mi proč. Hej, hola, dospělí děti. Nezapomeňte, v 6 hodin v hospodě na soutoku vybuchuje první šampáňo. A pak jedeme až do rána. Pojedu do nemocnice. Nedělej to, ničemu nepomůžeš. Tak na to, abyste vždycky byli tak úspěšní jako dneska, do toho samozřejmě počítám i přijímací zkoušky na vysoké školy. Abyste spolu i dál kamarádili. Abyste si sem tam vzpomněli i na naši školu. Zkrátka, aby se vám v životě vedlo. A abyste nebyli sentimentální. Teď vás tam doopravdy nemůžu pustit. Musíme počkat, až se jeho stav zlepší nebo aspoň upraví. No a kdy to bude? Ráno budeme moudřejší. A proč to vlastně je? Vždyť jste ho operovali, léčili jste ho a pořád... Co pak? Dobrý večer. Dobrý večer. Víte, jsou nemoce, které se musí léčit stále. Otravují pacientům život, ale on žije, rozumíte? No co mu je? Operovali jsme ho a... Ne každý lže. Já chci konečně vědět, co mu je. Ale... Jestli je to nějaká ošklivá nemoc, tak mi to radši neříkejte. Netrapte se tím. Jděte klidně na maturitní večírek. Zítra si zavolejte, my se tu o něho zatím postaráme a možná, že mu odpoledne povolíme nějakou návštěvu. Naschledanou. On snad chce psát závěť, nebo co? Proč myslíš? Chce pero a papír? Já tomu přece nemůžu dát. Jestli se nebojíš, že tě šerák zabije, tak mu to klidně dej. Smím prosit? Jasně. Ale potom si spolu vypijem jednu becherovku. Ne, to ne, já už jsem dneska pila dost. Takže dej pozor, abych ti nepošlapala lakovky. Dneska je všechno dovolený. A krom toho já mám stejný protest. Počkej, prosím tě. Ta holky, kde se touláte? Tady už všechno běží. Co je? Byli jsme v nemocnici. A proč? Adam, když já mám pořád takový pocit, že oni tu operaci zkazili, proto má pořád ty potíže. Možný je všechno.
Nemohl by táta sehnat nějakého specialistu? Zeptáme se. Uvidíš, všechno dobře dopadne. Šerák. Ahoj. Děje se něco? Ahoj, promiň, že tě budím tak pozdě v noci. Ale ne, nic to, nic. Marie má maturitní večírek, za chvíli jedu naproti. Já koukám na televizi. Ty Přemku, ten Adam Hruška nám právě umřel. Nedalo se nic dělat? Vůbec nic. Bylo to od začátku beznadějný. Nevím, co bych měl říct. Já taky ne. Tak radši ahoj. Ahoj. Prosím. Paní Hrušková. Šerák? Hrušková, tak co, pane doktore, je to lepší? Nemám mu ráno něco donést? Co? Co říkáte? Zapomněla jsem mu dát svetr. Paní Hrušková, Adam už nic nepotřebuje. Ale tak to já vím, že nic nepotřebuje, ale já stejně přijedu. A už spí? Halo? Pozdravujte ho. Halo? Spí už? Adam před několika minutama zemřel. Ale to je nesmysl. Toho by přece... Co? Teď já za ním ráno pojedu, manžel nemůže, ale já za ním pojedu. To by nikdy neudělal, to ne. Představ si, Adam umřel. Co to povídáš? Umřel, já nevím, jak tomu mám rozumět. Ráno tady... Byl tady, spal, já jsem ho přikrývala. No, to já už mu tam ten svetr neponesu. To by nemělo cenu. Zprávu jsme dostali. Láska, když chodí kluci s holkama.
sklenici dolejvám. Už se tam nedá dejchat. Teda ty se tváříš. Takhle budu vypadat ráno já. A navíc mi bude bolet hlava. Ještě jste se mnou netančil. Ještě jsi pro mě nepřišel. Ale zatancovat si můžeme i tady. Co? Víte, že jsem se do vás ve třetím ročníku málem zamiloval? Ne, ve druhém. Proto si byl drzej a vyrušoval si. Vy jste to poznala. Učím 18 let. No tak teď už nám to nepůjde vůbec. Pojď, vrátíme se. Romane, nechci být protivná učitelka. Tohle byla pusa, ne? Promiňte. No, dejme tomu, že jsme oba hodně pili. Zapomeneme na to, jo? Pusu na to. To vážně nejde. Ty jsi moc chytrej kluk a vtipnej a... Tak jo. Pusu na to. Asi jsem toho vypila víc, než snesu. Nevykládej si to nějak špatně. Alkohol a splav. To není nejlepší kombinace. Asi ne. Volal mi Šerák. Adam dneska v noci umřel. Tati! Co to povídáš? Vždyť Šerák mi slíbil, že... Včera jsem mu říkala, že dneska propadnu. No on vůbec neví, co jsem dostala z češtiny a z angličtiny. Ale já za to fakt nemůžu. Volala jsem ještě dvakrát, jenomže... Tati... Pojďte. Už na vás čekáme. Dobrý večer. Mami, já jsem ti čekal. Otínko! Kdybys věděl, co jsem se toho kufru nahledala, to jsem ráda, že už je zase na světě. Chtěla bych poslat telegram. Adresa... Nějaká kropáčková skladna. Adam nám umřel. Chodili spolu. Teda zabrat, to znám. Já ti s tím pomůžu. Už
musím ti to uklidit. V poslední době jsem neměla moc času. Já jsem tak ráda, že jsi se vrátil. Já taky. Ale napsat jsem mohl, co? Aspoň řádku. To jsi mohl. Ale když ty jsi na to psaní nikdy moc nebyl. Dobré ráno. Já se velice omlouvám, že vyrušuju, ale já bych potřeboval mluvit s panem doktorem. Pane Vaňku, ale myslím... Prosím, je to velice důležité. Dobré ráno, já jsem se dozvěděl, že... Dobrý den, že chcete koupit domek od Halámku. No, jak to víte? No, to je příbuzenstvo mé ženy, ale oni to chtějí prodat, protože tam tudy povede dálnice. Takže buď budete mít potokny tisíce aut, anebo to obec od vás vykoupí a dávám náhradní byt. Ovšem zase v paneláku. To víte určitě tohle. Ano, Halámkovi sami říkají, že to mají dobře propočítané. A je to tady. Co prosím? No, vy jste nám chtěl pomoct, víte, pane Vaně. Jo, to já jsem chtěl. Vám teda pěkně děkujem, pač jste nám zkazil náladu. Ne, vy za to samozřejmě nemůžete. Děkujeme, pane Vaně. Já se tedy velice omlouvám, ale já jsem myslel, že to pro vás... Prosím vás, nikdy jsem tady nebyl. Ale my o tom opravdu nic nevíme. No právě proto vám to říkám. Ono by bylo blbý, kdyby jsme se nastěhovali sem a na jaře zpátky, možná na to samé sídliště, že jo? To jsou věci, víte, paní Králová. Na druhou stranu, paní Halámková, tohle město potřebuje obchvat jako sůl. Cože, obchvat? No jo, obchvat. A u Kubra to zrušení zařídíte, jo? To je škoda, pane doktore, kdo ví, jestli je to vůbec pravda. No. A taky jsme si se ženou říkali, viď, maminko, že bychom šli s cenou dolů. No. Naschledanou. Naschledanou. Volajem. Co s ním ještě jednou promluvit, to by nešlo. Prosím tě, ten pro mě nehne ani prsten. A co, kdybys měl ordinaci někde na vesnici? No. Kde? Někde blízko. No, zuby bolejí všude. Z blízkých obcí chodí lidi do města, ve vzdálenějších zubaři jsou, všechno jsem si už zjistil. Mně to připadá pořád hrozně, aby dobrý zubař nakonec bral podporu v nezaměstnanosti. Copak vážně neexistuje jiná možnost? Ale jo, to existuje. No, pro mě je to ta nejhorší na světě. Žena, jak to vidíte? Na měsíc. Na měsíc? Na úplně dobře. Pane Koldo, zastavte se u mě tak za půl hodinky, ano? Ano. Děkuju. Nikoho jsem neobjednal. Jsem doktor Král, staniční mě jsem pustila. Co potřebujete, posaďte se. Děkuju. Jsem zubař. Už jsme se někde viděli? Promiňte, ale mám strašně špatnou paměť na tváře. Ne. Ještě jsme se neviděli. Přišel jste po ordinaci, že? Ne, už po druhé. Na restituce? Dá se to tak říct. Rád bych to zkusil u vás. Tady nemůžete nic zkoušet. Tady je vrcholové pracoviště. Máme sice sídlo jen v okresním městě, ale patříme pod fakultní nemocnici. Tak, víte, jak se to říká, že... Já jsem si toho samozřejmě vědom. To je dobře. Jak dlouho jste v oboru? 21 let. Prováděl jsem všechny zákroky, které lze dělat ambulantně. Těch moc není, ale zní to hezky. Podívejte se, já vás přijmout nemohu. Mám plný stav a samozřejmě mediky. Nic pro vás nemůžu udělat. A dokonce ani nevím o žádné volné ordinaci. Co se dá dělat? Budu muset zkoušet štěstí jinde. Naschledanou. Abych byl upřímný, já bych vás nevzal, ani kdybych to místo měl. Viděl jsem, jak jste léčil pana Pešáka. Abych byl taky upřímný, docela bych se divil, kdybyste s tím nevyrukoval. Mám sice špatnou paměť na tváře, ale jména si pamatuji dokonale.
abych vás uklidnil. I já vám zase na jméno přijít nemůžu. Já bych mu hodila něco na hlavu. To je ovšem konec. Esper jednou po mně hodil vomáčník, že to srnčí není k jídlu, a přitom já jsem ho sama nedělala. Tak jsem mu ten vomáčník hodila zpátky. Myslím, že tu jizvu má na hlavě do dneška. Vidíš to, lidi si do dneška myslí, že Esperk emigroval v 48. kvůli znárodnění. Dopak, on emigroval, až se bál naší babičky, viď? Takže to není úplný konec. Když jsem si dokázal sám vymalovat ordinaci, tak bych se mohl živit jako malý spokojů, co říkáš? No, tak si tady dělejte legrácky, u toho bejt nemusím, jdu za Andulkou Šafářovou. Potřebuju někomu vynadat a to je jediný člověk, který mi to hned odpustí. A jo, tady vám přišel dopis od doktora Kubra kvůli tý Halámkovic parcele. Nezlobte se, já jsem to otevřela, protože to přišlo na moje a Přemkovo jméno. Tak ahoj. Ten Halámek to nepřestává zkoušet. Já nikam nejdu. A nemám rád dálnici pod oknama. Teď to řek. No, to můžu taky kdykoliv zopakovat. Přemku, to je šance. Co když tu vlku nezbouraje a silnice povede kolem? Pak je přece lepší mít ordinaci pod okny trochu rámusu, než s doktorátem dělat malíře pokoju. Poslyš, že bychom se na tom notářství přece jenom zastavili. To totiž není tak blbej nápad. A kdo ho měl? A kdo se vytahuje? Kdo? Nemá někdo moje klíče? Pardon. Víš, Maruško, mezi lidi nám, to mě nebaví. Oni jsou takový nějaký hrozně šťastný a zvlášť teď v létě a já se na to nemůžu koukat. Tak se půjdeme vykoupat někam k řece, kde nikdo není a kde je to fajn. A já bych se utopila. Víš, já teď moc piju. To tu chceš takhle každý den sedět? No co sedět? Sedím, no to je moje sezení, je moje zaměstnání, já nic jiného neumím. Ale nalejme ještě. Ten muž z práce domů vůbec nechodí, upracovává se do usnutí. A já si spíš myslím, že si k tomu přibral nějakou milenku. No, a já to zase řeším takhle. Piju. Tak na zdraví. Ale pořádně se rozšoupí, chutná ti to? To dobrý. Ale já ti můžu klidně nalít něco jiného. Ne. Já mám spoustu alkoholu. Já mám spoustu alkoholu, mám vilu, chatu, dvě auta, fabriku na limonády, 150 zaměstnanců, anglický trávník, různý platební karty. Já jsem si koupila speciální kartáčky na zuby. Opravdu ti to chutná? Přece bych si nevymýšlela. No tak. No, míchat se to nemá. Ale Marie Simona je moc hodná holka. To je ta nejlepší holka, co znám. Na mou duši. Hrozně hodná holka. Ty dva se k sobě nachodil. Pozitří dělá přijímačky na žurnalistiku. Ten článek, co napsala o Adamovi, umím z paměti. A vidíš, přece se v něm zmínil. No a ty teď patříš taky k těm šťastným. Proč myslíš? No, Otakar se ti vrátil. Všechno se ti daří. To se ti jen zdá. Kdyby byl na světě jeden jediný problém, tak si mě určitě najde. Přemek přijde o tu ordinaci a jsou i jiný starosti. A já jsem tě taky ublížila. O tom už nemluv. Všechno si přece ve škole vysvětlila. Ale Eva jde stejně na kadeřnici. My dvě zkrátka budeme vždycky dělat lidem hlavu. Thank you.
vrátíme se. Tohle přece nemá cenu. To by mě nikdy nenapadlo, že chce tolik lidí psát do novin. No právě. Neboj, jediná máš talent. Ticho, poslouchejte mě, prosím vás. Nejprve se všichni odeberete do velké posluchárny. Je to v patře nad námi. Tam proběhne písemná část přijímacích zkoušek. Pak budou ústní pohovory v zaseračce, číslo dveří 201. Rozuměli jste mi všichni? Děkuju. Slečno Králová, proč se hlásíte na žurnalistiku? Protože mě to baví. Publikovala jsem v celostátním i místním tisku. Ano, ty články tady máme přiložené, ale buďme upřímní. Etika nedovoluje novináři vyhledávat pouze senzace, nebo snad ano? Ale já si myslím, že když jako já osobně jsem na tom zamyslela, tak... Jaký je podle vás rozdíl mezi racionálním prožitkem a emocionalizovaným poznatkem? Myslím si, že poznatek by měl být zpracován tak, aby byl co nejvíce objektivní. Všechno? Jak podepisoval své články zakladatel francouzských novin Le Monde? Nevím. Má ještě někdo nějakou otázku? Vytvořte komunikační strategii pro tvrzení. Časopis Respekt využívá postmoderních paradigmat. Jaký mýtus byste pro tuto strategii zvolila? Strach, že se vám něco stalo. Proč nezatelefonujete? Ahoj. Je skoro tma. Tak co? Dobrý? Já nevím, snad jo. Ale jinak hrůza. Vy nevíte, co se nám stalo. Snad jste nebourali. Ale vy jste mi to odřeli. Co by jsme ti na tom ještě odřeli? Dostali jsme botičku. To byla práce, než jsme usmlouvali 500 na 3. To je báječný. Tak já tady mám ukousený nechty z nervozity. A ona se jezdí do Prahy učit parkovat. Posaďte se, prosil bych vaše občanské průkazy. Halámkovi jste nepozval? Žádné Halámkovi k tomu nepotřebuji. A vás, paní profesorko, jsem k dnešnímu jednání nepozval. Pozvánka platila pro vás a pro vaši matku. Promiňte, my jsme se domnívali, že jde o omyl v křestních jménech. No. Mám odejít? Ne, můžete tu zůstat. Mám pro vás jednu smutnou zprávu a jednu velice příjemnou. Prosím vás, radši napřed tu smutnou. Napřed třeba tu smutnou. Hrabě Esperk zemřel. No, to je smutné, ale to... Počkejte, to byl pro nás úplně cizí člověk. Byl to váš otec? No, tatínek prý na lodičce plus... to je nějaká blbost, ne? Ne, to bych netvrdil. S tím totiž velice úzce souvisí ta příjemná zpráva. Podle jeho závěti totiž dědíte vy a vaše matka rovným dílem parcelu číslo D327/U a na ní stojící nemovitost. Parcelu tady, ano. A co to je jako? Zámek Temniště.